Dobrý den, vítám vás na stránkách našeho zpravodajského serveru první zprávy CZ. Mám za to, že to je pravidelný pořad Josefa Klímy. A s čím novým přichází dnes? Je to téma, které zajímá možná nás všechny a to je statistika. Říká se, že to je přesný souhrn nepřesných čísel. Je-li pravda, že statistika je přesná věda, která pracuje s nepřesnými čísly, pak dvě statistiky, které jsem nedávno četl, mi to možná docela potvrzují. Podle té první, naše děti naprosto kralují v celé Evropě, co se týče návštěvy zájmových kroužků a vůbec aktivit. Jsou nejaktivnější, dokonce dvakrát víc než děti srovnatelné někde ve Francii nebo v Německu. Prý je to možná i tím, že naše kroužky a zájmové činnosti vyjdou třikrát levněji než ve vyspělých evropských zemích. Zaradoval jsem se. Zároveň jsem ale přečetl statistiku, že naše děti, kouří a pijí podstatně víc než ostatní děti v Evropě a dokonce pijí víc než děti v Rusku a dřív začínají pít. Vyděsil jsem se. Pak jsem si říkal, třeba to budou jiné děti. Jedny chodí do kroužků a druhé popíjejí a kouří. Ale to by zase statisticky tak velké množství nedalo. Pochopil jsem, že možná je pravda oboje. Že děti prostě chodí do kroužků na fotbal, na hokej, já nevím na co, na všechno, ale místo těch kroužků, nebo po nich popíjejí a kouří. Tak nevím, kde je pravda. Máme se teda toho bát, anebo naopak máme být na naše děti hrdí? Souhlasíte-li s jakoukoliv z těchto alternativ, zaregistrujte se na www.sanep.cz a hlasujte.